Ahoj, tohle je moje první video a tohle je vlog. Teda, jako na úvod, takový ty vlogy budu natáčet, nevím jestli každý den, to nevím. A bude někdy o něčem, takže tohle ten úvod, co tady budu dělat, o čem to bude, a tak. Takže vlog normálně se tam povídá, blábolí. O čem to všechno bude to srandovní, tak to nevím, bude to zábavní, zřejmě bude to trapný, tak to jo. Jestli bude to nějaký sprostý, tak to ne. Pardon, mě teďka trošičku bolí klopu, tak nedivte se, že mluvím potichu. Tak, už začíná být víkend. Sranda. Každý den ven, takhle. No, těšte se 8. března už nastoupí. Bylo jsem. No a proč zrovna zima? Proč? Aspoň to můžu vyslovit a napsat to jméno. Já se přiznám, Schwanzenberg. To neumím napsat ani asi snad vyslovit. Tak. Jako další. Co je teďka tak populární? Já vím co. A vy taky. No, nemusíte to vědět, ale můžete to vědět. Samozřejmě, že je oblíbený Gangnam Style. Nevím, co je na to tak zajímavé. Je to trapný. Jo, sice je to srandovní, ale... No, tak vím. Gangnam Style. To je hrozně těžký vyslovit. Ne, až tak těžký ne. Teď si říkám, jestli bych to teďka nenašla. No rychle. Říkám si, že je to taková blbost, že jsem ještě takovou blbost ještě nikdy neslyšela snad. To jo, líbí se mi to ještě tak. Jde to. Co to? Pardon. Už vím, co to bylo. Vás to asi nebude zajímat. Fajn. Takže. Můžeme? Doufám, že. Co jedinýho jsem teda pochopila, je to, že je to o koních.
jste tak vtipný si. Jak bych to řekla, vtipný tohle. A je teďka taky hrozně populární Harlem Shake. Já to prostě zbožňuji, jak takový ty lidi takhle ze začátku. Normálně a pak pác a už takhle ty převleky, všechno to, mně se to líbí víc než to Gangnam Style a je to vtipnější. Aspoň to není tak dlouhý. Ne, to... No, to je divně teďka... No, to je ne. Jo, tohle ty dvě písničky tak jsou dost populární. Ještě jsou takový ty dost ještě těch dalších populárních, ale tohle to je podle mě to hodně slavný, co hodně lidí poslouchají, dělají nebo tak podobně. Co je další oblíbený? Facebook, Twitter. Ask. Ask. www.ask.fm. Ask. Já si říkám, že je to taková kravina, co jsem kdy ještě někdy slyšel. Jednou jsem si teda udělal, ale už na ně vůbec nechodím. To je ta první možnost a ta druhá, že jsem zapomněla heslo. Jo. Ale je to strašně trápný. Ani nevím, proč jsem se to dělala. Takhle, jen taková zkouška. Takový to nefetuje, nepije, nekouří. Tohle to všechno dělají ty puberťáci. Po každý puberťáci udělají tu největší chybu. Začnou kouřit a pít a fetovat. Ale já bych nikdy tohoto nedělal. Jako malinko alkohol by ještě šlo. A já to by se nevydržela a kouřit tak nechci zemřít. Fetovat. Tak to už je fakt hnusný. Pokud bych to dělala jako ty debilové, co to dělají s tím, takhle a pak jako, takhle něco jako tu trávu, myslím. A strašně to nenávidím. Už jsem to dvakrát našla na hřišti dětským a fakt mě to štve. Nejradši bych je takhle dala jim držku a pak bych si to otřela a pak bych je úplně zmlátila do krve, pak bych se umyla a dala bych je k policajtům. To je další teďka vybery. Mít svek. Sv a g. Prostě mít tohleto. Mít takový tenisky a hlavně tohleto. Drdá. Ne, tohle. Hopla. Potom mluvit prostě k tomu, vlastně takový ty značkovíčky, takový Superman, SpongeBob, Batman,
ještě další. Oh. No. Ah. Potom být iPhone, mít takový sluchátka tomu, takový ty úzký džíny, co vám takhle úplně, ještě malinko bych úplně spadly a ty všichni okolí takhle věděl, to jsou jeho spodky a oni se to úplně dávají takhle těm kolenům a pak takhle normálně chodí. To je fakt divný a je to hnusný. Můj názor? Vlog. Jo. To je jen taková na úvod a téma oblíbenost. Jo, takže jo. Jo. Co teď? No tohle to není moje, jako to. Všechno to. Já mám jiný pokoj. Teď bych jsem si měla vzít rovnátko. Mám kudrliny. Obyčejně nemám. No, co ještě dá? Informace nějaký? Ještě já nevím. Informace k blogu. Vlogu. Já si to strašně pletu. Vlog. Tak pokud se budu nutit zítra, tak já si udělám další. Jo. Takže to bude vše. Tak ahoj a doufám, že se vám to líbilo. Můj první vlog a ještě moje první video. Tak doufám, že to taková tragédie nebude. Ahoj.